Toto jsou první minuty našeho dvoudenního putování se Švejkem. Po pátečním příjezdu do Benešovského mlýna nedaleko Putimi padla otázka, co s načatým večerem. A tady sami vidíte, jak to dopadlo. Během večera jsme zjistili, že máme mezi sebou novomanžele. To je novomanžel Petr a jeho žena Marcela. Petr si nám postěžoval, jak si to po svatbě v ložnici pohoršil. Ona neumí spát tak, že by ležela na své posteli, ale vždycky jde do kříže. Takže já vždycky mám část postele jenom, takže když je postel větší, jakože máme vždycky společnou, jako, no, tak předtím to bylo tak, že jsem měl 2/3 postele měla ona a třetinu jsem měl. A teď už po svatbě se to tak skončilo, že už má skoro 4/5. Za zmínku stojí ještě jedna věc. Na zdraví novomanželů jsme si připili přípitkem. Kdo ale frťany objednal, to nám není dodnes jasné. Servírka nechtěla jméno šlechetného dárce ani za nic prozradit. Prý si to nepřál. Řekla jen, že to byla žena. V sobotu ráno se shromažďujeme před penzionem Benešovský mlýn, kde jsme nocovali. To je vedoucí výpravy Pavel. Vede nás do Putimi. Ahoj! Nám vtáhnout břicha a vypnout hud. Ať žijou novomanželé! Zdar! Právě našli! Součástí Putimi je podkostelní rybník. Koluje škodolibá pověst, že putimští radní prohráli tento rybník v kartách, anebo jej vyměnili za 2 soudky rumu. Není to pravda. Rybník totiž od nepaměti patří Písku. Směrovky nám ukázaly cestu k četnické stanici. Natáčel se zde část filmu Osudy dobrého vojáka Švejka. Slavná filmová scéna se tu ale ve skutečnosti nikdy nemohla odehrát. Četnickou stanici totiž Putim nikdy neměla. Putim na Švejka nezapomněla. V roce 2014 mu za 410 tisíc nechala postavit sochu. Bronzový Švejk zázračně uzdravuje. Pokud se dotknete jeho nohy, mělo by vás to ochránit před artrozou. Škoda jen, že jsme to nevěděli. Mohli bychom být zase zdraví jako rybičky. V Putimi stojí za zhlédnutí i kostel svatého Vavřince. A co je v kostele nejcennější? Křtitelnice. To je hodně stará, nevím, asi ze 13. století. A to je křtitelnice, kde byla voda, kam se to novorozeně, kde se vlastně polejvalo. Ochotná průvodkyně nás zavedla také na faru. Do konce 70. let zde žili podnájemníci. A nyní tato bývalá tvrz slouží jako turistická ubytovna. Putimská farnost má jednu kuriozitu. Mysleli jsme si totiž, že průvodkyně, která nás farou a kostelem prováděla, je kostelnice. Kostelník odešel před 250 lety. A od té doby v Putimi nového kostelníka nesehnali. Nikdo tu práci dělat nechce. A tak za něj zaskakuje naše průvodkyně, která je ve skutečnosti na faře zahradnice. Necháváme za sebou Putim a šlapeme si to k památníku bitvy u Sudoměře. Není nad to,
když si můžete na túře s někým popovídat. Já mám taky ráda. Sebou je práskla. Jako jsou vepředu i po straně, no. Takže si to můžeš upravit na šipku. Úplně bezvadný. Cesta vede kolem rybníku Řežabinec. Je to největší rybník na Písecku. A že jich tam mají 30. Rybník vznikl v roce 1530 na popud pána hradu Zvíkov. Rybník je význačnou ptačí oblastí, kde se vyskytuje přes 160 ptačích druhů. Řežabinec je národní přírodní památka. Dalším cílem byl památník bitvy u Sudoměře. Od roku 1925 ji připomíná 15 metrů vysoká socha Jana Žižky. Při bitvě v roce 1420 porazili Žižkovi bojovníci pětinásobnou přesilu železných pánů. Ti v těžkém brnění uvízli v bahnitém dně vypuštěného rybníka. A jsme v cíli našeho sobotního 19 km dlouhého výšlapu. V obci Kestřany si prohlížíme unikátně dochovanou, pozdně gotickou horní tvrz. Stavěli bez malce, že jenom to naskládali. Z Kestřan nás domů na Benešovský mlýn veze autobus. Zjišťujeme přitom, že svět je ještě v pořádku. Maruška nás totiž hostí dobrotami, které doma před odjezdem na pekla. A to se nedávno svatosvatě zapřisáhla, že kvůli drahotě už pro nás nic neupeče. V neděli 12. června jsme se vypravili přes Myšenec do Protivína. Jak jsem už řekl, není nad to, kdy si člověk může popovídat se spřízněnou duší. To bylo takový, já jsem se tak dostala do té situace, jo. Ale vedle mě seděla holka, která je mladší asi o 5 let a se na to koukala. A protože jsme v jižních Čechách, cesta je lemovaná rybníky. Ejhle, řeka, budeme se koupat. Do velkého proudu a studené vody se odváží jen opravdoví chlapy. A také opravdové ženy. Do Myšence to je, co by kamenem dohodil. Zastávku jsme si v této vesnici udělali kvůli přírodní památce Myšenecké slunce. Je to skalka s několika paprskovitě se rozbíhajícími zhluky černých formalínů. Ty vznikly vyloučením stuhnoucího žulového magmatu. Z Myšence jsme podnikli závěrečnou túru našeho dvoudenního putování do Protivína. Město jsme si prohlédli, naobědovali se v restauraci Belveder a po obědě hurá domů do Karlových Varů.